Ex-Mutants je hra na Mega Drive, kterou právě spouštím. A jdu si ji zahrát. Malibu. Tak to tam bylo rychlé, jsem se ani nestihl přečíst, kdo to vyrobil. No, zatím to vypadá dobře. Nějaký zničený město. Nestíhám to číst. Radiace a divný virusy zkombinovaly fyzickou transformaci člověčí populace do něčeho. A teď tady se to jmenuje Ex-Mutanti, tak to už bychom neměli být mutanti. Cyborg. Moje mise je znovu nastolit lidstvo ve světě. V mým úkolu nebo poslání mám cestovat dlouhé vzdálenosti a najít a testovat subjekty, se kterými něco budu dělat. Našel jsem šest, tři chlapy, tři ženský. Všichni byli mladí, silní, odvážní a dál nevím. Všechno bylo parádní pro můj experiment, ale pak se něco zvrtlo. Poté, co jsem opravil moje podzemní laborky, začal jsem regenerační proces, nazvaný Exmutant. Aha, on začal s tím exmutantováním teprve. Ale něco se určitě nepovedlo, že jo? Od jejich znovuzrození, cože? Vreaket, co to je? Zygot. Někoho přepadli, unesli. Drží je naživu, ale je tady další problém. Moje baterie jsou skoro prázdné. To ale nestíhám, to bych chtěl na odmáčknutí, když to mám ještě překládat, tak to nestihnu. Jsem si teda tyhle příběhy nikdy nečetl, vůbec mě to nezajímalo, hlavně jsem chtěl hrát. A teď jak to čtu, tak mě to docela začalo zajímat, co se vlastně stalo. Ale tak zhruba víme, no. Option, podíváme se. Aha, medium, easy, hard. No, tak za chvíli půjdu a zbaběle budu přepínat na easy. Útok, skok, bomby. Muzika, zvuky, exit. Tak. Chlápek, ženská. Shannon. Ženská Shannon. Damage vysoký, energie 8, damage průměrný, energie 6. Rychlost, průměrná, rychlost rychlá. Zbraň, bojovná sekera, bojová, ne bojovná. Zbraň, nunčaky. Váha, to potřebuji vědět. Jo. Vážím jednou tolik, co ta ženská. Jméno Akroid. Dosah průměrný, dosah dlouhý. Tak zkusíme nejdřív chlápka. A tam bylo šest. No za koho vlastně hraju? Tohle je nějaký ten exhumanista. Teď je to už jenom na mě. Zachránit ten tým. Musíš být velmi opatrný. Drží je někde v jeskyních Železný hory. Já musím se dostat přes sekci dezertérů, no co? To asi ne, to byl překvap, jak deserted section, nebo co tam bylo. Oh, no nic. Jak oheň v díře. A zbývající exmutanti přijedou brzo. Jo, to říká tenhle ten věznitel. Jakože já tam přijedu. A oni se radujou, že budou mít brzo všechny. Oni mě chtějí zajmout a dát mě k ním. Přidat mě tam.
určitě se pokusí zachránit nejdřív. Chci tě osobně vidět. Co to mele o vínu a o brejlích? A tohle prostě nemám šanci stíhat. Jako přečíst bych si to ještě stih a tak napůl přeložil v hlavě, ale abych z toho dal smysluplný věty, to těžko. Sekáme, stáčeme a ještě tam byla bomba. Já nemůžu házet bombu. Mám to nastavený, co když to nemám nastavený, já se radši podívám. Na čas to vypadá, že není. Set config. Co tady máme? Controllers. Třetí, tři batny, define. To mám asi nastavený, jenom tu bombu asi nemám. To tady nebudu rozhašovat. Uvidím, tady něco seberu. To je bomba, ano. Sekat, sekat, skákat. No. Ještě mi ukazují, co bych tě rozsekal. Nějaký zvuk je? Zvuk tam je, akorát, že já ho neslyším. Mám trošku na hlas. Jo, už něco slyším. Co to je? Myslel, že přijde a počká na ránu. Tohle bude určitě zničit, tohle ne, to jsem jen tak zkusil. Ježišmar, tamhle tu bednu. Druhou, tadle. No. Mlátím a zároveň sekám. Šipku jdu. Teď už jsem na něj Co to? Byl připravený. No, jaký humus. No, to nejde zničit. Čítej šipka nahoru. A dolů. Výtah. Počkejte. Dolů chci. Jo, ono mě to neposlouchá. Jo. Prostě jezdí samo. Musím se stoupit. Zatím tady moc nepřátel není. Ne. Chci úplně házet bombičky. Já půjdu tudy. Tohle. Jo, to jsem si vyměnil. Mini. Jsou opravdu mini. Což mu tam hodím minu? Co mi na to řekne? Na to šlápnul blbec. Jde zničit. Ona mě to zranilo. A tahle hra mi něco říká. To jsi někde viděl. Jsem to hrál? No to hrál někdo jiný? Au. No nemůžu jít. To je nějaká flaška. Tak to, že tady ty se odevřu a tam ty se musel ničit. Ježišmarja. Au. No, tak to nebude jednoduchý. O, to vypadá dobře. No, tady si to mám zase změnit, jo. Ne, to jsou bomby. To je nějaký střílení, ale tohle mi doplní životnost. Víte mi to. Prvky. Tohle bude trošku bludiště, asi se mi zdá. Tohle zničit nemůžu, že jo, samozřejmě. Tak, nějaký energie. Si tady vesele projdu, mám do toho vlít. No, tak to bude se dá větší pozor. Zůstal se Hele, naváděcí střely to jsou. Aha, tak to je dobrý. Ne, to mi voholí hlavu jenom, že jo, je v pohodě, no jo. Tak střílej. To nestřílí. Tak ono mě to opravdu asi zranilo předtím, ale já se nejdřív podívám, se tamhle je život, nebo co? A něco. To nebude dobrý, když tam vlezu. Se to vymění. Časovaná bomba. No, to taky nebylo dobrý. Tohle chci zpátky. Tak nevím, jestli to mělo význam tam chodit. Už jsem se lék. Ty jsem se nějaký granáty. Mějí mi to dávají tolik, že já nevím, co chci. Chci tyhle naváděcí radši. Kolik jich mám? 18 a granátů.
24. Ne, tohle bude asi dobrý. Tak. Cíkni. To řeklo. Au. Tak tam už nejdu. Tamhle ty koule, ty mě teda rozčilujou. Když nejdou zničit. Věc, která nejde zničit a vraždí mě. Hele, co to je? Není to život. Je? Tady životnost. To se mě lítáš nahoru. Hezky, jsem venku, tady to vypadá hezky. Sem to nejde, takže musím doprava. Oh, jsem se někam dostal. Dobře, zvládnul si to skrz deserted section. Opuštěná sekce možná. Paborky. Mám hodně toho na práci. Tajná místnost v první sekci. Najdeš odrážecí bomby poblíž. Nechci, mně stačí tohle. No já nevidím. Mám spadnout do nevidím, jo. Sakera. Tam mám nějaký, jo, to jsou life 4. Tam nějaký prachy. Sekery. Speciálky, to jsou ty bomby. Skóre. Dobrý je, že tady není čas. Ježiš. Zajížděcí plošinka. Seberme si penízky. To jde zničit. Vypadá to, že jo? No to tam vyhážu úplně všechno a už nemám. To jsem asi neměl dělat. Přitom jsem stačil takhle skočit a rozsekat ho na hadry. No tak pro příště vím. Co se tohle? Odpál. On o mě ví. Tam spadnu mu do zad. No to střílení bylo lepší než tyhle ty sekery házecí obloučkem. Kuře. Jsem ještě neumřel, že jo? Nějaký divný. Ježišmarja. Je další, ale tady já, tady blbý, že já nevidím dolů, tam byla nějaká láva, abych tam vpadl. Udělal bych chybu. Tak. Aspoň granáty, když už nic jiného. Ježišmarja. Nebo řízne mě to hlavu. Ořízne, sakra. Yeah. On to se na to vyplejtvá všechno. Asi jo, on to stejně na prd. Tady ty sekerky, jako je blbej uhel, musím být furt skrčený. No tady by se to se hodilo tady na toho blbouna. A když nic nemám, tak můžu hodit granát ještě. Ježíš, oni tady zabijí, i když to na něj plánuju. To je nějaká tajná chodba, jak říkal ten myslitel. No, tohle se mi líbí. Tady bude něco řezat. No jo. A to dole se mi taky moc nelíbí. Ani ta částka nesouhlasí. On mi to zařízne i tak? Mě nepomůže, že se skryju. Oschejbnu teda. Jau. A to věděl, ale... Doufal jsem, no. Není naváděcí granát, bohužel není. Tak jsem to hodil stejně do ksichtu. Tak, kuře z něj vypadlo. Jsem zrovna potřeboval, už mám jenom 3. Mám tyhle ty naváděcí. Asi jo. Jau, ježišmarja, co s tím mám dělat? Jsou normální. Počkej, když to nehoří, tak mě to třeba nezabíjí. To je jediná šance. Jo. Jinak to vypadalo nemožně. Pojď ještě sem dolů, počkám, až on zaleze. Tam spadnu. Já, no to je parchant, on mě vidí, i když tam strčím nohu jenom.
No tak jak to mám asi jít? Se nedá pustit z toho žebříku. Tak. Kam to sakra jdu? Ježíš, co je tohle zase nějaký list na lidi? To jsem nechtěl. Co to je? O baterii jsem se... Počkat, on říkal něco o bateriích. Ale tyhle ty výbušniny, jako chci je na něco? 25. To jsou ty časovaný, ne? To tady takhle... No. No, či nechci. No, divím se teda, že ještě pořád žiju, sice mám málo životnosti, ale nečekal bych to. Podle toho, co se tady děje. Ty šmejder. Jsi, pak ti hodím tady dárky, já myslel, že hážu granáty, už zase vlastně nemám. A hele, tamhle je bedna, tam jsem nebyl. Životnost, hezky plná životnost, paráda. Tam asi už se vracet nebudu, jestli náhodou se tam nevrátím. Ale to někam vede. Konec. Ne, není to konec, ale jdu dál. Já jsem si říkal, že jsem tady v bezpečí. No to nevybuchuje, to jsou nějaký kameny jenom. To je sice hezký, že jsou to jenom kameny. Trefí ho to. Bych řekl, že jo. Když tam vykukuje jeho ruka, tak máš to. Kdybych to neměl, tak nevím teda, co bych tady dělal. Jsem sebou do hlavy. No to nechci, tak tam nejdu. Ale nevede to ještě někam dál. Tak to podívám, nevede. Ježíš, zase tenhle ten. On mi to hází, střílí po někom jiným. To nechci. Ježíšmarja. Sakra, co to dělá? Zase tyhle ty, sakra, to jsem nechtěl. Musím ho teda takhle zabít, no. Takhle trapně, jo, ztratit celý život. Dobře si teda vemu. Teda nevím, jestli to mělo takhle bejt. Tam spadnu tudy, až zaleze a pak ho zmasím. Už tedy navádečky jenom. Tak. Mňamy, mňamy. Počkat, nemám jít spodem. Nevypadá to. A možná by to šlo přeskočit. Ale spíš bych řekl, že musím skočit tady na tu hlavu a tamhle po mě někdo házal šutry. No, že tentokrát musím k němu. Jo, to bylo dobrý. Tak můžu tamhle skočit dolů. To zkusím. Ježíš, zase skalpovač. Je, už jsem u něj. No a kam? Počkej, já se tam podívám. Jo, pod něj můžu. No ale tam mě se řízne. Když budu pod ním. No tak to mě se řízne. Tak to teda nevím, kam mám jít. Asi potom někam dál. Pryč. Ne, no tak jak jsem se... Tamhle úplně dole, kdybych se schejbnul, tak by mě možná nesejmul. No tady mi to dá kůře teďka. Do prčic. Budeš házet něco, nebudeš, ne? Ty jsi ten tričkař, ty jsi blbej. Dobrý. Tohle si teda vemu. 5 kilo, to jsou jenom body. Ježíš, co to je? A jdu pryč. Ne, když už jsem tam šel, tak tam jdu. Chci vidět, co tam je. Život. A furt mi to všude dává tady ty bomby. Nevím proč. Dělej ten krok, ne? Tě můžu zabít. A teď? Tady takhle nahážu, zabije je to. A to už jich víc nemám. A sakra, rychlej lis, tam ten byl lepší. Taky v pohodě, nevím, co je. Co to mělo být? Něco mě kleplo?
Jo, já jsem šel dolů a tam jsou nějaký budáky. No. No, tak nemůžu jít dolů. Asi k bedně. Tam je bezpečno, něco jsem zebral. Nahoru už se nedostanu, takže musím zase dolů a teďka nevím kam. Dobrý. Plošinka, ta vypadá, že bude padat. A tam není jenom tak. Proč? Já mám vždycky pravdu. Ježíš, ona mizí i tadle. No tak to je konec. To je konec. Ježíš, pila. To trochu přehnali, ne? Tak teď mi to půjde ještě líp. Jak to mám asi načasovat tohleto? Jsou normální. Co to mele? Ještě dva životy, tak. To je dobrý teda, tohle mám asi udělat. Já to nějak udělal? Co to je? Mě to půjde od dola. Nejde, jo? To je pěkný, ale co? Co já s tím? Já nic. To mě mělo jenom zabíjet. Dobrý, no. Je, tak zatím to tak hezky šlo a teďka už to teda nejde. To tam není nic lepší, teďka půjdu, dobrý, to by mi vyšlo. Půjdu, to nevím teda, tak zkusím to teď. No, mi to nevyšlo. Tak to se teda připojím. Odsaď jo. A když to zrovna se tam odrazím, když to tam není, tak co mám dělat? Co mi to zmizí pod nohama? Co mám dělat tady s tím? To nevím teda. No, mám bobičky. Tady zase spadnu dolů a zabije mě to. Tady se praštím do hlavy. Uf. Vlastně, to je rychle skočím někam, životnost mi to dalo, takže mě to může hezky zaříznout, taky se stalo, dokonce dvakrát, tam nejdu. Tričkář, měl bych pod... No přesto hází. Kolik chceš rán? No, pryč odsaď. Baterie jsou skoro prázdný. Potřebuje baterii, která je pořád na, pořád je v téhle lokaci, cože? Mě neposlal zpátky. Takže musím sem, jo. Protože jinam nevím. To jsem tam viděl ještě nějakou cestu. Sice nevím jak k ní, ale jediný teda je tohle. Tohle ještě pode mnou by zmizelo. Mám ještě dva životy. Tohle nevypadá těžce, ale... Taky není. To vypadalo jako ta baterie. Takže kvůli takovýhle maličkosti jenom sem skočit, jsem ztratil život. Tam byla bedna. Sakra boss. Ježiš, co to je? Jo, to tady zkoušel kung fit. Budeš kung fit? Ne. Budeš střílet. Ještě něco jiného. Aha. Teď jsem mu naložil. Kung fi? Netrefil. Aha. Se něco vystřelí. Co zase tohleto? Bude kung fit? To jdu radši pryč. Zase jo, dvakrát kung fi za sebou. Teď byl asi někde vpravo.
Kung Fu. Vy máte prv půlku a já mám nula. Tak to nedopadne dobře. A to přežil. Musím nasekat dřív. Ví, dobrý. Se dá trefovat, i když mizí. Má jenom tři čárky. Tak to bylo těsně, si myslím. Sice mě tím kung fením snad ještě nikdy nezabil. Dobrý. Já jsem se odvážil do něj ještě skočit a sejmout ho. Protože už jsem viděl, že tam něco kouzlí a to by mě určitě dostalo. Je to o čase. Co ti trvalo tak dlouho? No ještě mi vy nadejte. Co to je? Dej mi pokoj. Kámo. Tohle není nějaká videohra, nebo co to tam říkal? Co jsem říkal já teda. No aspoň mu umí pořádně odpovědět a ne říct ano pane, jako v dnešních hrách já ti budu sloužit. A to sice kámoš, dobře, no a oni většinou slouží těm bossům. Takže já jsem někde v nějakých chýších. Zajmuli Taniu někde v lese smrti. Taky se podívej, dávej bacha na kreatury, který mutujou z mlhy, jo, nebo co to je. V druhém lese, nebo... Teď jdi zachránit Taniu a nepodělej to, nebo co. Tak co, kdyby jsi šel sám, ty? A... Věznitele, tady jsi něco vymýšlej. Beefcake. Zklamat. Půjdou po Tanie v lese teďka. Varuj Elmoto. Elmoto, to bude další boss. Taky nastav důlní vozík. Ne, pasti v důlní. S důlním vozíkem. Nějaký pasti tam bude dělat. Tak to mě přizabije. No. Ježíš vozejk, opravdu. To mám špatný zkušenosti v Yogi Bearovi. Jakmile tam přišel důlní vozík, tak jsem skončil. Tak já si nic brát nebudu, já nic nechci, já chci jenom přežít. Tamhle to byl život. Budu furt skrčenej. Případně vyskočím. Kdyby něco. Jak to? Jseš muž nebo mutant? Co to je za otázky? No se od začátku, jo. Tak musím skákat? No jo. Jsem se odvážil minule sebrat, ale tentokrát ne. Měl vzít asi nějaký ty sekery nebo něco. Ten život bych si taky mohl vzít. Ale jo, jsem mu. Já si zabil, že jsem měl nula životnosti. A co to tady dělám? No, k tomu mám uhnout, to teda nevím. Kuře. Dobrý no, zlatý Yogi Bear teda, tam sice nevím, co mě ani zabilo, ale tady to vím. Připojit se. Co to je pro boha? Počkat, asi mi potřebuji vzít. Jau, ten život. Dobře, to bych taky chtěl. Kde byl ten život? Tady dva lisy. Tady, že jo. Sekera. Třikrát mě trefí. Mám život. Ale nemám žádnou životnost, no tak to nemůžu už stejně nikdy udělat. Takže bych si tady vzal něco. Někde.
Hezky ho dal. Dostal jsem ho ani nevím jak. Přeskočil jsem to ani nevím jak, vzal jsem si životnost ani nevím jak. Nevím, jak tohle jsem měl přežít. No, tohle jsem přežil, no a zase jsem nepřežil tohle, a tam to by bylo asi zlejší. No, to jsem měl skočit, teď tady jsem chcípy minulé, jak jsem mačkal, ale pozdě. No, takže já to tady můžu opakovat tak dlouho, dokud budu brát ty životy, jo, nebo co? Ježiši Krist, takhle trapně. Tak teď to asi nepřežil. Ale zase jsem si vzal kůře, který jsem si dřív nebral. Když si vemu tady tu sekeru. Asi si ji nevemu. Jsem si to rozmyslel. Kůře. To nechám. No, zabiju. Tady budu se někde skákat. Si vemu životnost. Tady to ani nebudu řešit. To neřešil a přežil jsem to. Aha. Dobře. Tohle bych mohl přeskočit a teď budu muset skákat, ale to ještě není ono. Skákat budu muset teď u toho druhého. Tak, tady už jsem nebyl. Musím se muset skrčit. Nevím teda jak tohle. Co je tohle zase? Jsou normální. Nechtěli byste tam dát už konec. Jaj! Tak kdyby mi dali aspoň na reakci půl sekundy, tak bych byl rád. Zase jsem si to nevzal. A zase jsem do toho vlít. A i do tohohle, no vlastně. Všechno mě zapte. Snad tam bude pořád ještě to srdíčko celý. Ten život už tady není, tak jsem zjistil. Takže si ho nebudu brát furt dokola, no. Tohle jsem si mohl vzít, to kuře. Už zase vůbec nevím, kde všude mám skákat a kde ne. Já, to je super, vůbec mi to nepomůže. Srdce. Tady skákat nemám, tady jsem měl. Úplně špatně. Tohle bych měl přeskočit. Tohle taky. Tak a teďka u toho druhého, jo? Tak. Co bylo tady? Skrčit. Tohle nevím teda, jak mám přežít. A tady jsem zase někde neskočil. Tady. Tady skrčit. Cože? Přeskočit tady ty tři nad sebou. To si říkáš gamer. Jsi normální? Jdeme znovu, tak to teda nevím. Jak mám přeskočit ty tři. Au. No, přeskočím se tvar 2. Kůže jsem si kvůli tomu nevzal. Tak to nevím teda, opravdu že ne. Hm? Jsem spát. Vozík není furt na stejném místě. Ježiši, proč takhle blbě? Proč ještě takhle blběješ? Kuře, jediná moje záchrana. Tady jsem měl až skákat. To je jak hrozně dlouhý. A jdu furt od začátku, když umřu. To se někdo zbláznil, ne? Co jako teď s tím mám dělat? Se můžu jenom dobrovolně nechat zabít. Jediný, co můžu zkoušet. Vyskočit, to je jediný, co můžu. No tak to teda netuším. Pořádko. Zapříčinilo moji smrt, takže teďka budu skrčený. Žádný blbosti tady hned na začátku. Zabiju tady, no. No, ne, je to jedno. No, stejně mám plnou životnost. Ne, nesmím se toho bát, prostě v klídku.
Silná sekery úplně k ničemu, stejně mě totiž trefí šutrem. Ani jsem si mohl vzít kuře, jsem neudělal, protože mám dost životnosti, že jo? Toho jsem mohl zabít, to jsem taky neudělal, že jsem chtěl být míru milovný, tady jsem se opek. Ale mám plnou životnost, teďka už ne. Opek a zaříz. Tak když to přežiju tam, kde to nepřežívám, tak to nepřežiju tam, kde to přežívám. Jak to? Tak co proti tomu mám dělat, než být skrčený jenom? Hele, jak to, že jsem to teďka přežil? Jsem stál takhle jako trošku vepředu, jo. To je jako ono. Stejně na pokraji smrti. Tak nevím, jestli mě to zabilo, nebo jestli jsem spad. Doufám, že máš ještě nějaký připojení. To taky. Se od začátku. Co je tady ta pipeta, co můžu sebrat? Jsem ještě nikdy nesebral. Vyvarčil prostředka. Tam na kraji to má význam jenom na kont, jak tam padají ze zhora. Z nebe ty šutry nebo co to je. Možná kdybych se tady skrčil, tak mě netrefil. Ten nejhorší u těchto her, že člověk nestíhá reagovat dopředu. Protože je to tak rychlý a tak vysoký. Tak velký ta grafika. Já se bojím, že tady nebudu mít nekonečno připojení. Zatím to tak sice vypadá, ale pipeta, nevím k čemu, nebo co to bude nějaký meč, určitě. Proč si to beru, když mám plnou? Aha, ta ženská by mohla mít vyšší, delší životnost. Au. Spíš kratší asi. No, hlavně, že jsem si vyskočil a zabil jsem ho. To jsem opravdu potřeboval. Dobrý, no. Celou dobu jsem skrčený, pak se tady zabiju úplně zbytečně. Ale to nevadí, já to přežiju. Kůře jsem si nevzal. Stejně to přežiju. To si ani brát nebudu. Stejně by mě trefil. Aby ten vozík aspoň jezdil furt ve stejný pozici. Já vyskočím a pak spadnu. Teď je to třeba dobrý. Au. Kůře, to chci. Tady potřebuji skočit. Tady skočím. Stejně mě to zabilo. Teď budu padat ty ne. Ne, teď budu skákat a teď budu padat. Jdu po zádu. A mě to sejme, protože jsem byl moc vepředu. Tady padaj. Stejně to sejmulo, tak nevím, kde mám být. Co teď? Skrčit nebo skákat? Skákat? Skrčit? Co je? To už jsem měl zase nula, jo? Tyjo, tady odsaď se nedostanu. Pipetu si nikdy nevemu. To bych si měl aspoň zapamatovat, kde co je, a ne furt si tady zabíjet o ty samý věci, jo? Kůře. Pila. Blbec. Skok. Plná životnost. Neskok. Co mě zabilo, netuším. Koukal jsem, co mě čeká. Tady skok. Skok. Pozdě. Tady skok. Dobrý. Tady asi musím jít jenom v prostředku na tom vozíku. Jak jsem na kraji, tak mi to sejme. Ježíš, on tady zatím je konec, jo.
jsem potom už rezignoval na to skákat, tak jsem jenom, abych nespadl, jsem doufal, že to přežiju. Já si to nemůžu hlavou vzít. Co to je? Tuhle větev taky nemůžu. Parchan, ty malej, dělám ti snad něco. Vám je to jedno, že vám nic nedělám. Mě budete prostě zabíjet. Dobře, řekli jste si o to. Si vám tuhle... To není bedna, tady je bedna. Sakra. Tak to nebylo dobrý. Teď budu zabít všichni znova, že jo? Já se podívám ještě, co je tady dole. Hele, bedna. Dostal jsem to samý, co jsem měl. Počkat, můžu tam skočit? Si můžu, ale to bych nepřeskočil. Si myslím. Tady nebude něco? Něco tady bylo, co to je? To je v tom vodopádu. Tady bordel. Těch tam je nekonečno, nebo co v těch dveřích? Asi jo, bože. A já ty bedny vlastně musím zkoumat, jo? Já potřebuji ty baterie zase. Tak tady nejsou, tak sem vůbec nemusím. Tak vylez, já tě ještě jednou zabiju, tak. Odejdu pryč. Co to je za parchanta, kterýho nemůžu trefit? Tak. Co je zase tohle? Nějaký světlušky? Jau? Já nevím, jestli mě to bije, ale radši jsem to zabil. Bude vylezat zase blbec. No, takže za něj nemusím, protože jsou tady jen prachy. Zabiju ho a vlezu si na vejtah. Tak tady budu mít klid snad. Malý parchant. Myslím se, že jde za mnou. Tam za to nemůžu, ale nehoří. No. Na přeskakování. Zas tenhle ten, jak k němu mám jít, aby mě neklep. Je, věci. Granáty. Jak to? Víc jsem tam nemohl? Nebo se tohle někdy odevře? Jdu sem. Nejdu, tady je. Tam je určitě baterie. Ještě to tady takhle zadělaný. Můžu sekat nahoru. Tady zase bude líst tenhle ten. Dolů. Jde to někam? Nepřijede sem něco? Proč? Nepočkat. Můžu spadnout asi sem. Ježíši boss, jo, cože? Tak rychle. Jsou normální, když jsem teďka vlez do lesa, už je tady nějaký boss. Jak ho mám asi zabít? Tamhle byly nějaký věcičky na konci. Všechno do něj vyházím. A on furt žije. Tak se zabiju. Tak to je to. To je dobrý teda. On vypadá, že je blbej. Třikrát do něj můžu střelit. Au. Co to dělá? To nedělal předtím. Předtím čekal, že ho pěkně naklepu. No, to jsem ho teda trefil hodněkrát teďka. No tady budu týden. Nebudu, protože umřu. Už mám poslední čárku. No, nejde tohleto. Abych si vzal tamhle ty zbraně, jenže jak tam asi doskáču a zase zpátky, to nejde. Nějak často říkám, že to nejde, už mě to přestává bavit. Když s tím přestanu. Tak. Nevím, jestli jsem mu nějak moc ubral. Asi jsem tady měl nějakou zbraň mít lepší. Že bych se kalkal nahoru.
Dobrý, no. Taky dobrý. Jsem skákal, ale když mě trefí, tak to neskočí. Tak připojení mám zřejmě nekonečno. To je dobrá věc. Tohle dělám samozřejmě úplně kravsky. Pět čárek mu to vzalo. Když budu úplně tady, tak bude střílet po mně. Ne, nějakou taktiku. Jak to, že ho to netrefilo, sakra, jít se mu sekáš do nohy? To mám zabíjet takhle 3 hodiny. Asi nebude boss. Taký poloboss jenom. Vlastně, plivni si ještě párkrát, abys mě mohl zabít, že? Tak teda skončím u takovýhleho blba. Ani ho netrefím. Teď si plivne a bude po mně. To musím stát jako úplně na kraji. Můžu tady ty blbosti sestřelit? Že já nemám žádnou zbraň, nic, tak co s tímhle mám dělat? Tak, nechám to tady oddělat. On stejně po mně náhodně plivne. Ještě mám jednu. Mu to docela ubejvá, ale když mu pokaždý dělá něco jiného, teď ještě plivne. Ne, tokrát neplivnul. A někdy plivne. Nebudu spěchat. Teď plivnul dokonce dvakrát. Tak jsem mu nasekal pořádně, kdybych to mohl dát. Tak, parchant jeden. Už mu prdlo břicho. Co je? Mě to zabijí? Nechte mě! A co jako? Jako nic, jo. Mám jí dál? Ani mi nic nedali. Jenom mě to ještě přizabilo. To já radši jdu dolů. No to jsem si pomohl. Jasně. Tak jo. Teď jsem se lek, že budu zase u něj. Tak se podívám sem teda, když už jsem tady. Berinka. Nože. No nevím, jak tyhle tam mám jako je zabít, když oni tam šaškujou. Jsem se lek, že tenhle půjde po mně. Ale, konečně nějaká spravedlnost. Ježišmarja. Jedna. Plná životnost. Co je zase tohleto? Nějaký flusačky. Tak tam jsem zřejmě nemusel. Aha, tady je ještě cesta nahoru. Všechno mě tady proseká na hadry. Prošpikuje. Co to má znamenat? To má proběhnout. Počkat, tady můžu skákat. To jsem dělal sice blbě. No ale skoro by to možná i šlo. Mít šanci to ještě 300krát zopakovat. Tam nejdu. To spadlo na šíšku. No, tohle už to nespadne. Jo? Spadne. Tebe se jim takhle.
pod vodem. No, tady už teda nevím. Už mi to došlo hlavně. No, tak se mi konečně povedlo to, co jsem chtěl. Stejně k ničemu. Tři a dál. To přece nejde proběhnout, ne. To teda zkusím, bez skákání. Ale ono to jde? To jsem teda nečekal. No dobrý. No kurde, tady mi to řekne, že nemám baterii, ne? No jasně. To jsem vrátil obednu, hele. Přes tohle musím zase dolů, jo. No ale já nemůžu jinam. Tebe zabiju. Teď si tady zase všichni objevili. To teda bych chtěl vidět, jak se tam mám trefit asi. Teď ještě na to čekám. Dobrý. Když nevím, kde ta baterie je. Objevím se zase nahoře, dobrý. A tady můžu rovnou spadnout, protože mě to stejně trefí, že jo. Tebe zabiju, až dlouhý rypák, čuhá to až sem. Tak já nevím, teda ze začátku se mi to líbilo, ale teďka už to postrádá jakýkoliv smysl. Žebříku nemůžu seskočit. Jenom tak, že vyskočím nahoru a pak teprve padám dolů. Pokud samozřejmě nevyskočím úplně nahoru. No, mám tři čárky. Když půjdu sem dolů, mě to tam zabije. Když půjdu sem, tak tady mě zabije tenhle ten blbec. Hlavně tady jsem byl. Tady v té bedně jsem byl. Srdce. Nic jiného tady není. Teď jsem si zpět tlačítka. Že musím až sem nahoru, jo. To mi chcete. Vlastně, tady budu nalezlý na žebříku, nebudu ho moc zabít. Můžu tady někam skočit. Tamhle taky bedna, hele. Baterie. No a teďka můžu zopakovat všechno to. Předpokládám, že když teď umřu, tak se neobjevím nahoře. Ale nahoru je to jednodušší paradoxně. Spíš je těžký zastavit. No, hurá. Co je zase tohle? Tohle bude boss. Au. Já stejně nic nemám. Au. Jdu pryč. A tady nebudu. Ježiš, můj tady druhej. Co to má být? To nebude boss. To je jako normální nepřítel. Co je? Co mě zabilo nějaký netopér? Jeho mutanti byli moc dobrý. Ahoho. Oni mě zabili. Tak nemám nekonečno připojení. Síla mi šuměla. Počítače se vypnuli a brzo přestanou fungovat, cože? Jo, on přestane fungovat, on je taky nějaký robot. Co? No tak to jsem tu teda dopracoval, já to zkusím ještě za tu ženskou.
jestli bude mít víc životnosti nebo míň, nebo co. Vypadá to, že míň. To má mít větší dosah, to by na ty bose bylo možná dobrý. Ale ještě menší životnost. Já vlastně nevím, kolik jsem měl, ale myslím, že víc. No, dostal po palici. Co to je? Hází nějaký sušenky nebo co? Ne, tady jsou zase tyhle ty hnusy lezoucí ze zdi. Už nevím, kudy jsem šel. Tudy ne. Výtahem. Tak, zbytečný věci jsem si vzal, no, tohle bomba tam mě nezabíjí, že jo, doteď to nevím. No, tady jsou miny. A tady musím sebrat taky baterii, ani nevím. Radši to prozkoumám. No, ten další dosah je dobrý. Au. Dobrýč. Kuře, se hodí. Jsem ještě nevěděl, že mám sbírat nějaký baterie, takže nevím, jestli jsem sebral. Prčic, už jsem tam běžel, jsem čekal, že se to zmizí. No, tak to mi pěkně naklepalo. A ještě, že mi dal kuře, dvě čárky. Tohle nestřílí. Sem nejdu, i když je tam plná životnost, ale to bych asi nepřežil. Že tady to přežil, sakra, jsem dělal blbě. Zničit odsaď. Jsem se lek. Zařvala, jsem myslel, že mě to trefilo. Granáty, třeba mám naládičky, tak to si nechám naládičky, počkám, až to bouchne. Je to ještě takový hodný, ty střely, jedna za půl hodiny. A život. A životnost. Už to není moc hodný. Mám půlku životnosti zase, teď jsem měl plno. Tak co mi řekne, pustí mě dál, nebo mi řekne, že nemám baterii. Dobrý. Tak jo. Takže tady asi baterie nebyla potřeba. Tady to je hrozný. Co je? Mně se přestal fungovat ovladač a teď jsem se tady nahejbnul nějak. Už dobrý, jsem si povytáhl kabel. Jsou se sušenky, ty mám. Jsou co dobrý. Ježíš, tady jsou tyhle ty plošiny. Teď jsou ještě dobrý, ale tam pak to bylo hrůza. Ne, nech mě bejt. No, docela mi přijde, že to má účinný, ty nunčaky. Ta bedna nejde tímhle rozbít. Tady myslím nebyla baterie. Ale já už nevím. Granáty. No, myslím, že tam nebyla. Já půjdu dál, budu tomu věřit. Budu si věřit. Co to je? O! A tohle mě zařízne. Nevím, jak se tomuhle mám vyhnout. A lepší to takhle proběhnout a je klid. Kuře. Vypadlo z hlavy. Nemám nic, takže si to vemu. Bohinky. A tady dole by mohla být baterie někde. Tady na mě zase bude číhat. A taky to jde. Tady ještě chodí. Kousek dál. Jestli jsem jdu zbytečně takovou dálku. Chcete mi říct, že zase nemám chvilkovou nesmrtelnost? Moje oblíbená nedokonalost her.
Tak baterie tady byla. No. Takže do exitu. Ten to schytal. Tentokrát já. Tamhle je zase nějaká bedna, kterou jsem si nevzal. Maximálně pár životů a podobně. Musí spadnout rovně, tak. Ale to jsem nechtěl. No to zabíjelo, ani neblikal. Vypadalo, že ho netrefuju. Já to takhle neohrožení dál a vůbec nevím. Tak mě to bude zabíjet? Vůbec nevím, jestli... Hádu jsem neminul nějakou baterii. Jestli vůbec potřebuji, protože jednu jsem sebral, jestli tady taky potřebuji další. Ježiš, to jsou vlastně tyhle ty. No. Kůže, to jsem neměl brát. No teď já nevím, jestli tady ty musím chodit sem a potýkat se tady s nima. No, než se... Já když klečím, tak se můžu otočit, tak proč mi to nešlo? Ale jedna rána do nich stačí. Tak tady jenom životnost, no tak kvůli tomu jsem chcí. No, nějak blbě to jde. Se otáčet, když klečím. Nevím, kde se střelí i tu střelu. Tady dolů nemůžu, to se mi musí asi nějak odemknout. Nebo tam musím hodit bombu. Propadla až někam, kdo ví kam. Bonus. Ježíš, je to tady. To je ono. No, sem vyskočím a když to tady... se zasouvá pod nohama. Tak co tam mám dělat? Skočím, no a teď tam není. No tak skočím, teď tam je, tak teď to jde. Když tam skočím a není to tam, tak co? Co to je za pakárnu, kdo tohle to vymyslel? Tohle to, jak se tomu mám bránit, co to mám rozsekat, no? Ježiši Maria. Už jsem padal dolů. Štěstí mi to ještě uznalo, skok. Životnost, to se hodí tady úpily. Jo, sem musím. Jsem sem minule nešel. No tak. Tak cítnu. A zase celý znova. Aha, už vím jak na to. Musím skákat na místě a tam musím počkat, než se ta plošinka vysune. Protože tohle se vysouvá a zasouvá rychle. Jsem dělal blbě. Teď jsem nekoukal, jestli se vysunul, teď jsem to zmrvil úplně dobrovolně. No, tak nevím. No, tak když ta pila tam jezdí takhle blbě, tak já nemám čas si tam skákat, když se mi kdy potřebuju. By měli vzít v potaz. No, teďka bych tam mohl, jenže zase je tam pila. Mě trefte. Mě všichni trefili, kromě ty jedný, no. Mě nestačí mačkat rychle, musím zmáčknout přesně ve chvíli, kdy to na mě letí. Už jsem šel na to blbě.
Teď jsem tam měl skočit, když už to je na pokraji zmizení. To bude rozsynchronizovaný půl hodiny. Tři mě trefily. Proč ne? Tady spadnu do pil. To je ta dolní pila, ne? Tam můžu spadnout. Tam dokonce možná můžu spadnout, ale riskovat to nebudu. To bylo možná jednodušší. No vlastně, uřezej mě tady, když jsem si vzal plnou životnost, jo, proč ne? Se přes tohle nedostanu. A dobře, tyhle plošinky trochu smysl dávají. Jsem zjistil, jak fungují. Kvadratelně teda. Že v nějakém levelu jsou takovýhle přiblblý plošinky, to teda smysl nedává. Jako příběhu. Mě to tady zabije. To říkám. A navíc jsem to ještě sestřelil, ne? Nebo to mě zabila ta střela ze zadu. No tak, ale tohle to už je opičárna maximálního kalibru. Ta plošinka se vylízá jednou za hodinu. No, teď já vylezla, já jsem si myslel, že ne. Jsem z ní slez. No, to stejně trefí. Já do toho máchám kilometr předtím nebo potom. No, říkám, že jsem mohl skočit dolů. Je to dokonce jednodušší, protože tam nemusím chodit přes ty blbce. Myslím, že tam nějaký blbci jsou. No nestačí, že tam lítá pila a ještě ta... No jo, to je těžší tady, tady mě to přece uřezalo. Stačilo spadnout dolů. Tak. No, ježíš boss. Kung Fu. Směl jsem sekat, i když byl neviditelný. Já jsem se teďka nesnažil utíkat, to jsem sebral teprve 3. A to je tady menší síla asi. Nic jsem mu nesebral ještě. Teprve 3, tak teďka mě zase zabije. Teďka se budu snažit trošku uhejbat. Tohle je nejjednodušší útok, co on dělá. Tomu se dá vyhnout. Sakra, on je někde jinde. No tohle teda nevím, jak tomuhle se mám vyhnout. Mě zabil už jenom tím točením, dobrý. To taky teda vůbec nevím. Naštěstí to ke mně nedolítlo. Moc blízko jsem. Já myslím, že tohle je konečná, nevím teda, kolik jsem mu teďka ubral, ale... Dvě čárky má ubraný. No, tak poprvé mě trefil tímhle výskok, výpadem. Tři. Jsem chtěl utíkat, sebrám dvě čárky. Jdu radši co nejdál, měl být bezpečný, tak. Moc blízko, když začne točit, tak mě zabije. Tak kde je? Moc jsem.
Tohle je v pohodě útok. Tohle nevím, teda co s tímhle. Zabrali všechno. Tohle když jsem daleko, tak je taky v pohodě. Tak tady s tím nevím, co mám dělat. Teď jsem ho hezky naklepal, že mám jednu čárku. To jsem viděl, že jsem se neměl vracet. To je o náhodě, prostě jestli tam hodí tam ty debilní naváděcí střely. Tak je po mně, jestli je tam nehodí, tak jsem vyhrál. Co s tímhle mám dělat asi? Mě neubral čárku, jo? Mě trfil, ne? Ještě jsem do něj mohl párkrát seknout. Ještě mi nic neudál. Uf, to bylo těsný. Už má skoro polovinu. Tak, teďka se to změní. Už má méně než polovinu. Žeby. Nič. Takže bude navádička. Teď je navádička. To bude... Poslední čárka to už snad nemůže. Neházej navádičku. Uf. Tady pryč, nebo na mě ještě doletí nějaký střevo. Hruza. Tak za ženskou to není lehčí teda. Budu poslouchat tady toho mamlase, který si tady stěžuje, že ho zachraňuju. Ježiši Mariano, tak tady jsem skončil, protože tady mi nevyjde životnost. Se držet uprostřed vozejku. Si jemu sušenky. No, stejně když ho trefím, tak mě to taky sejme, že jo? Ježišmarja, já jsem si spletl tlačítka, já jsem nechtěl skákat a jsem chtěl sekat, nevím sice proč, když tam jako jenom preventivně. Když tam nic nebylo. Vlastně už to zase začíná. Nepřežiju ani začátek. No ale vzal jsem si život, no, takže nic. Už tam nebude. Tak se tady nechám zabít aspoň. Kůře, takže je všechno v pohodě. Nic se nestalo. Ale si už brát nebudu, stejně mě tenhle ten trefí, tak proč bych si to bral. Protože mě trefí dvakrát teďka, no, jasně. Pořád mi chybí jedna čárka. Jak to, že mě to seřízlo? I tam jsem měl být bezpečí. Už tady jsem měl skákat. No jak funguje lidský jinak, nebo já nevím. To funguje jenom na chlapa. Musím skákat. Jít doprostřed a skrčit se. Tady se musím modlit. Ale dneska jsem se modlil blbě asi. No. Tak nevím, kde mám být opravdu. Minule jsem byl v prostředku, aspoň jsem si myslel, že jo. Přežil jsem to, nic se mi vůbec nestalo. Teď jsem byl taky v prostředku. A... bylo mi to k ničemu.
Možná, kdybych se teďka skrčil, tak bych to možná přežil. A já si mám tady kuře, mám to. Tak co bude teď? Blbec. Tady budou skoky. To nesejmulo, to mě sejmuli tady ty obavy. Kuře jsem si nevzal. Tečně, tak to bylo tak, teď jsem ani neskočil, tak to bylo super. No ještě to zkusím párkrát, ale myslím, že to nemá smysl a to stejně je to těžší s tou ženskou, no. Podle mě on hází všelijak a když zrovna hodí dobře a já ho trefím ještě včas, tak se mi nic nestane, ale jinak mě to stejně klepne, když se tomu chce. Přeskočím oheň, přeskočím hlavy, protože mě tohle předtím zabilo, no, přeskočím oheň a hlavy. Přeskočil jsem ani jedno, ale hlavy tam nebyly, ty budou až teď. No to přežil, jo, jsem skočil nějak moc brzo. Ani mě to nesejmul. Se divím. Půjdu uprostřed. Žiju. Tady budu muset ještě něco dělat. Skákat, kryt se. Jo, tohle, aha. No tak to nevím, jak mám přeskočit, ani jsem to nikdy nepřeskočil. Hledám mít tam plnou životnost a dělat to jako s tím chlapem, prostě to projet. Což znamená, abych náhodou přežil ty padací věci. Teďka mě netrefil. Sice jsem to zalomil do hlubin, no. Dej si vždycky mému kuře. Že tady, jako mám sejmout. Jako mám sejmout, to vím, a neudělal jsem to, ale jak udělat, aby on mě nesejmul, to teda nevím. Jak si nevzít kuře, to taky umím, ale tam bude potom celá životnost, takže to je... K ničemu to tady teďka řešit, teď si mám celou životnost. Tady mě to asi seřezalo. Což ale si nemůžu stěžovat, to byla moje blbost. Tohle mě taky seřezalo, mojí blbostí. Ještě mě zajímá jedna věc, protože tohle už nemá cenu. Ta chvilková nesmrtelnost. Ona tam, myslím, je ale strašně krátká. No takže já myslím, že to stačí tohleto. Já už se tady zabiju, protože na tohle už nemám nervy, opravdu. Jak to? Jo, to jenom takový keci, to není připojení. Teď. Takže já to nechám doběhnout. Končím. Hodina 20, no. Čekal jsem, že to budu hrát díl teda, o tom začátku. Vlastně se tady teďka radujete, že jo. A to můžu urychlit, ale že bych to mohl zpomalit, to ne. Tobě došly baterky. No, ta grafika celkem pěkná, nápad pěkný. Ten příběh docela zajímal mě. Bylo to zajímavý. Byť mě to nikdy předtím nezajímalo. Tak teďka je zajímavý, že musím tomu šéfikovi nosit baterie, jinak on, předpokládám teda z toho, z té poloviny, co jsem přeložil, že on je nějaký android a potřebuje ty baterie, aby žil. Když mě nedonesu, tak jsem vlastně zklamal. No a ta první část, nebo druhá část, jako bylo to trošku takový zase velká grafika, velký postavy.
Ne až tak moc, ale stejně. Ale bylo to docela hratelný, zajímavý. Až do té doby, než jsem se dostal tady k tomu ježdění na tom vozejku. Příšernost. Někdy si myslím, že to ani nejde vykličkovat tak, aby mě netrefili, protože kolikrát jsem podle mě udělal úplně to samý jako předtím a netrefili mě. A pak jsem udělal zase to samý a trefili mě, takže nevím. Kor potom, když tam padají ze zhora dolů ty vosnatý šutry nebo co to je. Tak jako tam vůbec nevím, jak se tomu mám vyhnout. Myslel jsem teda, že naposledy, když jsem to s tím chlapem udělal, tak jsem stál, nebo byl skrčený prostřed toho vozejku, tak mě to netrefilo. Ale teď, když jsem se to zkoušel zopakovat, tak mě to stejně zabilo. No a potom tam dál, jak mám přeskočit ty tři nad sebou, to teda opravdu nevím. Možná to asi někde, ale já jsem to udělal s chlapem jedině, takže jsem měl velkou životnost a projel jsem to. No a zatím je už konec, no. Takže to je první šílenost. Další věc je tady, že prostě nějak to lezení po tom žebříku je hrozný. Respektive lezení je v pohodě, ale nemůžu z něj spadnout. Což je v určitém smyslu taky dobrý, protože někdy je to na škodu. No zase, když člověk leze jenom nahoru, tak jako na škodu, že může doleva, doprava z něj spadnout, asi není. Ale blbý je, že ty nepřátelé, když jsou pode mnou, nebo nade mnou bych to ještě chápal, tam můžu teda vyskočit. Ale když jsou pode mnou, to mě zajímalo, jestli teď to tam bude vidět na videu, co se tady teď stalo. Protože je půlnoc a po půlnoci se mi vždycky na počítači zobrazí příkazová řádka. Něco to tam napíše a zmizí to. A ještě jsem nezjistil, co to je. No nic. Takže to lezení po žebříku. Tam, když lezu dolů, tak ten nepřítel mě hned vidí a čeká na mě. Takže já buď musím být úplně nahoře, počkat, až on odejde daleko a pak slíst, abych měl šanci na něj nezaútočit, aby mě netrefil. Což se moc často nestává, tak jsem zkoušel vždycky skákat, jenže když skočím na tom žebříku, tak vyskočím nahoru. Takže jsem zase nad žebříkem. Takže jediné, co se mi někdy občas povedlo, je, že slezu dolů z toho žebříku trošku do půlky třeba. Pak skočím, abych tím skokem nevyskočil úplně nahoru, na tu plošinu. A pak teprve spadnu dolů. No jenže to je už zase takový komplikovaný, to trvá, než slezu dolů, tak to trvá, pak vyskočím nahoru, to trvá, pak spadnu dolů, to trvá a teprv potom bych měl být před tím nepřítelem s dostatečnou vzdáleností před ním. Ale když si všechno tohle trvání sečtu, tak nakonec záleží na tom, jak ten žebřík je vysoký. Takže přišlo mi, že je tam dost situací, kdy musím jít a vím, že mě ten nepřítel trefí. Nebo se ho dotknu a nejde to urychlit. Tak tohle mě na tom vadilo. Potom samozřejmě ty přeskakovací plošinky, to je. Pak jsem v tom našel teda smysl, že ta plošinka začala mizet, ta zajížděcí, začala mizet, když jsem na ní skočil a stačilo jenom vyskočit a zase spadnout na tu samou, protože ona zase stihla vyjet. A tímhle jsem tam vlastně na ní mohl pořád skákat a nespadnout. A čekat, až něco jiného někde vyleze, zaleze. Akorát, že ty plošinky zajížděly strašně rychle, bylo to hrozně hrozně těžký. Zbytečně. No a pak člověk, když spadne dolů na nějaký ty bodáky, tak chvilková nesmrtelnost tam sice je, ale je hrozně krátká, takže to vlastně je skoro jako, že kdyby tam nebyla. Takže na těch bodákách podskaků zabíjí mě to. A za chvíli je po mně. Mám tam sice hodně připojení, ale potom stejně nakonec nevím, kolik jsem jich mohl mít, tak 10 třeba. No a potom konec hry. Jsou tam různý power-upy, což jsem ani moc nevyužil. Jo. Možná jsem to měl využívat víc, ale zase na druhou stranu neřekl bych, že mi to nějak extra pomáhalo. No a potom tam musím hledat ty baterie, který vůbec nevím, kde jsou. A nejhorší je, že vlezu. Nejhorší to bylo v tom posledním levelu, kde jsem je hledal. No tak to bylo, že jsem přes ty střílecí lusačky,
kterých tam bylo, já nevím, celkem 3 úrovně jsem asi prolézl, že jich tam mohlo být, já nevím, třeba 6 nebo ještě víc. Tak to tam časuju, prolejzám to a když konečně se dostanu nahoru, tak zjistím, že tam je konec a že chce po mně baterie a že musím jít zase zpátky všechno tohleto. Právě, že nejde spadnout z toho žebříku, tak nejlepší cesta, jak by mě nezabili, je to zase časovat a prolejzat dolů po tom žebříku. A když mě trefí, tak je to úplně to samé, jako kdybych z něj spadnul, jenže spadnout z něj nejde, takže hledá nějak seskočit, abych to měl konečně za sebou. A pak hledat tu baterii někde, kde se zase objevily všude všechny ty nepřátelé, který už jsem zabil, nebo se tam objevují furt dokola. Takže to je takový otravný. Můžu si vybrat chlapa ženskou. Za chlapa se hrálo teda líp, i když on má opravdu kratší dosah té zbraně. Což bylo nejhorší u těch bossů. Ale zase na druhou stranu, když jsem se přiblížil k tomu bossovi blíž, jsem mu aspoň dával nějaký zranění, s tou ženskou jsem měl problém zabít prvního bosse. Protože sice jsem na toho bose došáhnul líp. No ale to zranění jsem mu dával prostě znatelně menší. A ještě má malou životnost mi přišlo, kolik to má. Když teď ukážu chlapa. Určitě je v tom rozdíl, no ale... Kdyby tam byly aspoň nějaký power-upy, který tu životnost zvětšujou, třeba dál jsou. No. Já dál jsem se nedostal, ani se mi nechce. No tenhle má větší životnost. Tak nevím, jestli to má vůbec smysl hrát za tu ženskou. No, takže ze začátku mě to bavilo, i když to má takovou, ono to ani nevypadá, že to má tu velkou grafiku, jak tomu říkám. Ale ve finále nakonec jo. No a další problém tam byl třeba v tom, že já jsem v té lávě, třeba v tom lávovém levelu, ale to bude podle mě problém všude. Tak já vlezu do nějakého nového levelu, teďka jdu a právě protože to má tu velkou grafiku, tak nevidím, co je třeba pode mnou nebo nade mnou. Skrčím se, čekal bych, že ten obraz zase sjede dolů, když se skrčím, abych viděl, co tam je. Ne. Neskrčí třeba tady, jo. Můžu spadnout dolů, nemůžu, nevidím. Tak jediný, jak to můžu zkusit, že tam spadnu a zjistím to. No, což není úplně nejlepší strategie teda. Takže občas se tady musí padat prostě do prázdnoty, do neznáma. A nebo tyhle ty házeči šutrů. Taky. On si někam stoupne a začne házet šutry. A teďka já jsem byl v takový pozici, že on házel šutry furt, byl někde na konci, já jsem ho nemohl trefit, naštěstí potom jsem se jmul tou speciálkou, ale kdybych ji neměl, no tak jediná šance, jak se tomu vyhnout, je jít naproti těm šutrům, schytat pár ran a pak ho sejmout. Což mi nějaký nepřijde úplně jako nejlepší nápad. No, no a tímhle vozejkem to úplně zabili a... Potom ten poloboss, co tam byl na konci. No, on nebyl na konci, on byl vlastně někde v prostředku, že jo? Poloboss. No tak jako... Myslel jsem... Nevím, jaký má smysl to udělat tam nějakýho polobose, který dělá náhodně věci. On tam vypadalo, že házel ty vohínky sem tam a pak čekal. Ale pak se stalo, že on házel vohínky sem tam, čekal a během toho čekání fusnul oheň další jeden. Náhodně, někdy. A někdy flusnul dva. Někdy neflusnul nic. A co v takovémhle případě má hráč dělat? Že tam můžu jenom skákat, sekat do něj, protože nejde zjistit, jestli flusne nebo neflusne. Nebo aspoň jsem nezjistil, kdy to vzal a neflusel. Mně to přišlo úplně náhodně, že se rozhodne, že někdy jo, někdy ne. No a pokud je to takhle náhodně, tak já to nemám šanci nijak zjistit, takže musím stejně furt skákat a sekat do něj. A když on se prostě rozhodne, že bude flusat, tak mě ufluše a zabije. A když se rozhodne, že nebude, nebo bude málo, tak ho zabiju. Pokud budu dělat všechno dobře. Takže tohle mi přišlo taky divný. A nevím, jak bych to dělal s tou ženskou, to bylo ještě horší. Takže nedoporučuji hrát za ženskou, hrál bych teda za chlapa, kdybych to hrál. Ale jak na začátku mě to bavilo, ty dva levely třeba, řekněme, ku podivu. Celkem v pohodě to bylo. Jako na začátku se mi nelíbily ty věci, co lezou ze zdi, jo, ale to už je... Jako že to otravuje, že to nejde zabít. Jo. Já jsem do toho mohl sekat, trochu se to zmenšilo, zmizelo. A jak jsem přestal sekat, tak to zase se začalo zvětšovat. Když přesto skočím, tak mě to zraní.
A když to tam nechám, tak to vybouchne a rozprskne se to a ty prskance mě zraní. Takže všechno je špatně. Takový blbej nepřítel. Ale i přesto to bylo zajímavý, dal se tam chodit do různých místností, rozbít dveře a podobně. Takže to bylo v pohodě. A pak mě to ještě chvíli bavilo, ale pak jak tam začaly tyhle ty blbý věci, nebo nekonečno nepřátel, který vylejzají ze dveří, týchat se na stromě. Takže on vyleze, já ho zabiju, chci dál a vyleze znova další. Furt dokola. Tak tohle už mě přestávalo bavit, až mě to vlastně nebavilo. Takže jaký tomuhle dám hodnocení? No, asi průměrno. Určitě to jde hrát. Dá se to naučit. Ale super hra rozhodně to nebude. Bude to za mě průměr teda. Takže asi takhle. Takže já to vypínám. Zapínám losování hry pro příště. Což je tady. Tohle byl teda Mega Drive. Tady to odstraním. Musím to nejdřív najít. Ex-mutant. Ex-mutant. Odstranit. Tak. 27. Takže vylosujeme platformu, ze který se bude hrát příště. Nesko. Dobře. A z Nesu. To bude následující hra. Dragon Buster. Tak to netuším. Trošku mi to zní jako letadlovka, i když na tom Nesku bych neřekl. Takže to bude asi něco jiného. A první náhradník, Super Pank 2, to znám z hracích automatů. Pandulák střílí harpuny nahoru a rozpůluje balóny. A druhý náhradník je, rozpůluje, to je taky slovo, půlí balóny. Chuby cherub. To by mě zajímalo, jak se tohle čte. Chubby cherub. Čerap. Chubby cherub. Asi. Tak to vůbec nevím. Nějaký tlusťoch. Tlustej čerap. No. Tady se můžete podívat na seznam videí. Případně si tam můžete pořídit nějakou odměnu. A zvýhodnit třeba nějakou platformu, aby se častěji vylosovala. Případně hru na přání. No a já příště budu hrát z NESu Dragon Buster. Nějaký bijec draků. No, to může být jakákoliv hra. Podle mě to letadlovka nebude. No, ale co to bude? No? Plošinovka, to se mi taky moc nezdá, že by to bylo něco složitějšího. Skoro bych řekl, že něco jako takový RPGčko by to možná mohlo být. Ale nevím. Spíš bych si tipnul RPGčko nebo něco takového. Uvidíme.